Dnes už nemusíte kvůli nákupu ojetiny přešlapovat v bazarech a riskovat nákup stočeného auta nebo špatně opravené bouračky. Nejpohodlněji dnes nakoupíte auto na carvago.com, největším evropském tržišti nabízejícím přes 700 000 prověřených vozů z celé Evropy. Auto si vyberete z pohodlí domova, Carvago ho prověří a provede kontrolu technického stavu Car Audit, zahrnující důkladnou kontrolu 270 inspekčních položek. Na základě výsledku vám Carvago vůz buď doporučí, nebo nedoporučí, výsledné rozhodnutí je ale na vás. Na Carvagu nakupujete zcela bez rizika. Pokud se vám vybraný vůz nebude zamlouvat, lze jej do 14 dnů vrátit. Pod videem najdete link k bezpečnému nákupu svého nového auta. Kodiaq by se de facto dal nazvat Škodou v kostce, protože na tomhle modelu se ukazuje všechno, co je u téhle automobilky dobrý i špatný. A u omlazeného modelu RS se to ukazuje ještě mnohem víc. Dneska si povíme, proč tomu tak je a taky si vysvětlíme, proč i přes všechny svoje chyby je tohle to pravděpodobně ta Škodovka, kterou byste měli chtít. Já jsem Hrubis, vítám vás u dnešního videa a tohle je omlazený Kodiaq RS s 2-litrovým TSIčkem pod kapotou. Na omlazeném Kodiaqu se provedly spíš takový drobný retuše. Trošku se změnil tvar světel, trošku se změnil tvar masky, trošku se to přiostřilo, někde se něco přidalo, někde se něco ubralo a musím říct, že se mi opravdu líbí to, co tady vepředu udělali. Taky se změnil tvar zadních světel a auto teďka vypadá daleko dospělej. Bohužel se ale nepodařil odstranit problém s zapadlými zadními koly. Což opravdu nechápu. Celkově je ale Kodiaq teďka konečně auto, o kterém bez problému můžu říct, že vypadá vážně dobře. Kromě trošku jiného bodykitu můžete mít taky na RSu tyhle ty aerodynamický kola. Jde teda o 20 a jejich design na internetu vzbudil poměrně vášňovou diskuzi. Nicméně tohle je v podstatě jenom plastový kryt, který si můžete vyndat a mít z toho klasickou hezkou 20. Tohle je tady přidaný hlavně kvůli tomu, aby se zlepšovala aerodynamika. A pokud máte v hlavě trošku zeleno, tak tahle paráda ubere celý 2 gramy CO2 na kilometr. Kodiaq je potom pravděpodobně ta nejpraktičtější Škodovka. Místa tady vzadu je víc než dost. Sedačky se dají polohovat ve všech myslitelných směrech. Jenom trochu překvapivě, jsou poměrně úzký, ale komfort jako takovej je dostatečný. Jsou tady roletky, kdybych se cítil nedostatečně v soukromí, vyhřívaný sedačky, máme tady vzadu USBčku, 12V i 230V zásuvku. A kdyby vám ani tohle nestačilo, tak za mnou se dá vyklopit ještě třetí řada sedadel, kde máte další dvě sedačky. Ty jsou ale extrémně nouzový a v žádném případě se nedá počítat s tím, že tam pojede dospělý, nebo minimálně ne dospělý, který má nohy a hlavu. Bude to spíš pro děti a na nějaký krátký trasy, což je ale obecně u 7 místních SUVček celku normální. Kodiaq je taky jako každá správná Škodovka, pořádnej vše uměl. V základu nabídne kufr 630 litrů a po sklopení druhý řady sedadel, která se dá sklápět pohodlně přímo odseď zezadu, je to skoro 2000 litrů, což je pomalu jak nějaká dodávka. Dokonce i po vyklopení třetí řady sedadel, tady zbyde celku použitelných 240 litrů. A co je fajn, takže roletka z kufru se dá uložit přímo tady do připraveného prostoru, takže vám po autě nikde nepřekáží. Kodiaq s námi bude už 6 let a na interiéru je to vidět jak v dobrém, tak ve špatném. Začneme tím horším, tím je celkově architektura, kdy ten interiér už zkrátka nevypadá příliš moderně, až jsou na něm vidět roky. Cena opak ale fajn, takže kvůli jeho stáří tady na vás z každého kousku neútočí různý dotykové plošky. Ba naopak jsou tady klasický velký čudlíky a ergonomie ovládání auta je tak zcela logická a když do něj sednete, tak rovnou víte, co máte dělat. Pokud je o zpracování, tak to je škodovácky na velice dobré úrovni. Z pohledu materiálu je to OK, ale na zadek si z toho úplně nesednu. Vršek palubní desky je měkčený s tímhle tím kontrastním prošíváním, ve dveřích výplň z Alcantary, samozřejmě povinnost a la karbonový dekor. Překvapivě je tady ale velké množství obyčejných, tvrdých, laciných plastů, který
nevytvářejí úplně dobrý dojem. Řidičská pozice je klasická pro tyhle větší SUVčka. Ať děláte, co děláte, nikdy si nepřipadáte, že sedíte úplně v autě. Na druhou stranu máte ale velice dobrý přehled o tom, co se děje kolem. Volant padne hezky do ruky, má logický ovládání. Jsou tady tyhle RS-ový sedačky, které jsou velice dobrý. Jsou pošitý Alcantarou, takže v nich tělo nijak neklouže. Mají výrazný bočnice, které vás fajnově drží. Zároveň ale nejsou tak tvrdý, aby vaše tělo zbytečně drtily, takže se tady sedí dobře. Jsou elektricky nastavitelný, mají dokonce i paměti a to svoje pohodlíčko si tady nakonec pravděpodobně udělá každej. O komunikaci s autem se stará ten velký dotykový displej, který bohužel už nemá tlačítko ani na přidávání hlasitosti a tyhle ty dotykové plošky po straně nemají vůbec žádný rozlišení, ani nevybrou, když na ně sáhnete, takže se chtě nechtě na to musíte podívat, pokud tady něco chcete udělat. Systém je klasicky škodovácký, na můj vkus je trošičku přebarvičkovaný, není úplně nejsvěžnější a většinu času se v něm ztrácím. Naštěstí podporuje jak Android Auto, tak Apple CarPlay, takže vás to nemusí moc trápit. Druhý displej přímo tady v kapičce přístrojů, zase škodovácká klasika, tenhle ten virtuální kokpit je vynikající a nemám k tomu vůbec, co bych řekl. Můžete si zvolit svoje zobrazení, data, které chcete vidět, si můžete zobrazit. Ovládá se to jedním dvousměrným tlačítkem plus tímhle stříbrným válečkem. Je to jednoduchý a Kodiaq je pořád škodovka se vším všudy. Je to auto, do kterého sednete, hnedka víte, co máte dělat, je to logický, intuitivní, myslí především na praktičnost, je tady spousta prostoru a je to zkrátka normálně využitelný a zároveň velice příjemný auto na každý den. Teď už se jdeme ale projet, aby jsme zjistili, co tohle nový dvoulitrový TSIčko dokázalo vložit ze sportovnosti do tohle velikánského macka. Kodiaq RS je nyní k dispozici už jen v benzínu. Dieselové RS to tedy musíte koupit z druhé ruky. Vyplatí se ale být dvojnásob ostražitý. Jako velice populární auto totiž láká podvodníky. Týmu CEBIE se podařilo zjistit, že je u nás registrovaných 2472 Kodiaqů RS s motorem BTDI. Kodiaqů všech motorizací je u nás téměř 33 000. Je tedy z čeho vybírat. Nákup se ale někdy může proměnit v noční můru. Podívejte se třeba tady. Téměř nejeté auto, kilometry sedí, není hlášené jako kradené, ani na něm nevisí žádný dluh. Při podrobnějším prozkoumání se ale ukázalo, že tento bílý Kodiaq padl za oběť záplavám v Německu. A prodejce se zrovna s tím, že prodává utopence, nechlubí. Nenaleďte podobným šmejdům a auto si před nákupem nechte prověřit. Chraňte svoji peněženku i svoje zdraví. Zadejte vinko na www.skontrolujsiauto.cz a zjistěte jeho historii. Při použití kódu z popisu videa získáte taky příjemnou slevu. Kodiaq RS, další auto, který mi málem zbořilo Instagram, je vidět, že škodovky se vám líbí a především RSový škodovky se vám líbí, protože to jsou auta, které zkrátka budí emoce, ať už pozitivní nebo negativní. Je vidět, že vás to zajímá, psali jste mi na to spoustu dotazů. A já jsem za to zase jako vždycky moc rád, protože vím, co mám do té recenze vrazit, abyste se dozvěděli odpovědi na otázky, které vás zajímají. Kdybyste se takhle chtěli taky podílet na jakýmsi spoluvytváření recenzí, tak mě určitě sledujte na Instagramu, protože tam jsem prakticky furt. O každém autě se dozvíte o pár týdnů dřív, než bude tady na YouTube a můžete si napsat, co vás zajímá, anebo zkrátka můžete prostě jenom napsat mě a budu se těšit, až tam pokecáme. Srdcem Kodiaqů RS, nejdivočejšího z medvědů, je vynikající dvoulitrový TSIčko, který má 180 kW a 370 Nm. Maxima kroutícího momentu dosahuje mimochodem už na 16 otáčkách. Jestli se mě ptáte, proč Kodiaq RS nedostal 200 kW variantu, jako má nejsilnější verze Superbu, odpověď na tohle nemám. Možná si škodovka ještě nechává v rukávu nějaký ESO, že představuje nějaký RRS, nevím. Nicméně tohle je teďka nejsilnější Kodiaq, který se dá pořídit. S těma 18-20 kg si tenhle motor poradí naprosto bez problému. Na stovku vystřelí za 6,5 sekundy a maximálka je přes 230. Takže elan mu rozhodně nechybí. Dvoulitrový TSIčko je motor, který už pravděpodobně většina z vás zná a zároveň je to motor, ke kterému prakticky nemám výtky. Volkswagen ho ladí už tak dlouho, že ho vypiplal prakticky k dokonalosti. Je kultivovaný, je tichý, žádný vibrace, má velice rychlý reakce na plyn a velice silný střední pásmo. On teda nepůsobí až tak sportovně, jak byste možná od RS modelu označeného očekávali. On sází daleko víc na to silný střední pásmo, což ve finále v reálném světě využijete daleko víc, protože jak často jezdíte někde na hranici omezovače, natož v SUVčku, takže to
že ten motor si víc lebedí. Někde mezi 2,5 a 5 tisícem otáček je ve finále vlastně výhra. Skvělý na tom motoru je, že on působí, jako kdyby měl vždycky dostatek výkonu. A jedno, jestli zrovna jedete 50, jestli jedete 130, on zkrátka vždycky někde ten výkon vyškrábne a jede. Kodiaq RS není zrovna ten typ auta, který by vám při zrychlení chtěl přerazit páteř. To vůbec ne. A jestli čekáte vyloženě nějakého divočáka a trhače asfaltu, tak vás musím zklamat. Tohle to Kodiaq RS zkrátka není. Ale je to přesně to auto, kdy máte pocit, že v jakýkoliv situaci máte zásobu výkonu pod pravačkou. Spárovaný je teda vždycky se 7-stupňovým DSGčkem, který má naštěstí tuhle tu pořádnou mačopáku. Že tady není takový ten malej činčuráček, který se teďka dává do novějších aut. Tohle z toho prostě chňapnete do pracky a víte, že se něco děje. Nicméně tady už tak moc chválit nemůžu jako u motoru. Když jedeme tak jako teďka, tak prakticky nemám si na co stěžovat. Řadí to logicky, řadí to jemně, na povely pádly to reaguje tak nějak rychle, jak byste od podobného auta očekávali. Problém je ale pomalá jízda a především jízda po městě, kdy se pohybujete někde mezi těma 30, 40, občas zrychlujete, občas ubíráte a v těchto okamžicích ta převodovka působí, jako by nevěděla, co si má s tou váhou počít. Ona je uskákaná, občas zmatkuje a především pokud se rozjíždíte, tak ona neumí se rozjet plynule. Vždycky je to prostě a takhle do vás kope. A mně přijde, že nejmenší pohyb, který je svým autem schopná udělat, tak je o 10 cm. A pokud potřebujete zaparkovat někam podélně do těsné škvíry, nebo naopak z těsné škvíry vyjet, tak je to kolikrát opravdu adrenalin a modlíte se, abyste neskočili do auta před sebou. To, že se v aktuálním RSu změnil diesel za benzín, samozřejmě docílilo toho, že auto teďka přeci jenom působí o něco sportovněji, protože původní diesel sice měl sílu jako lokomotiva, ale byl to prostě klasický těžkopádný diesel. A ten benzín přeci jenom má větší chuť do života. Jenže on má bohužel taky mnohem větší chuť baštit. Dostat se pod 10 litrů s Kodiaqem RS 2-litrem TSIčkem je z říše snů. Běžně jezdím kolem 12, 12,5 litru ve městě prakticky pořád přes 13 a pokud si chcete zablbnout na okresce, tak se připravte na to, že klidně uvidíte i 16 litrů. Teďka mám tady průměr po testovacím týdnu 12,6. Chápu, že pro většinu byrokratů je diesel fuj, ale pořád měl nějaký svoje výhody. Kde si mě Kodiaq naprosto získal, tak bylo při každodenním používání. Když jsem ho nepoužíval jako Kodiaq RS, ale když jsem ho používal prostě jenom jako SUVčko. Protože komfort, jaký dokáže vykouzlit i na těch velkých dvacítkách, je zkrátka naprosto ukázkovej. To auto je dospělý, je vyvážený a naprosto bez problémů dokáže vysávat prakticky všechny nerovnosti na našich silnicích. Jediný, kdy ho dokážete dohnat do úzkých, tak to se projeve u každého auta, který je na platformě MQB a má větší kola než dejme tomu 18, i když je série krátkých ostrých nerovností nebo nějaký spáry na silnici. V tu chvíli se může kolo klidně i rozskákat, tlumiče už nestíhají zvládat zkrátka tu jeho hmotnost a na chvilku dokonce ztratí kontakt s vozovkou. Což má za následek ten, že do karoserie se přenášejí takový tupý rány, v autě jsou cítit vibrace a pokud jedete třeba zrovna v zatáčce, kde se objeví takhle zvlněný povrch, tak se potom auto umí i svážet do strany a to vám říkám, že je opravdu situace, kdy máte pocit, že zadkem proštípnete sedačku. Jde ale o naprostý minimum situací. Troufnu si říct, že v 99,9% případů je podvozek Kodiaqu naprosto ukázkový. A já jsem se právě bál, že až tam dají RS, že se někdo trošku urve ze řetězu a udělá z toho prostě takovýto tvrdý, uskákaný, rádoby sportovní SUVčko. Kodiaq RS je na každý den skvělej. Jenom pro vás mám jednu takovou malou radu. Pokud si budete volit režimy podvozku, tak doporučuji vyhnout se komfortnímu režimu. Protože komfortní režim na adaptivních tlumičích je komfortní až moc a z auta se najednou stane živej kačka. Ono se najednou neumí uklidnit, jako by nedokázalo najít žádnou neutrální polohu tlumičů a furt něco dělá. Furt se houpe dopředu, dozadu, ale houpe se i do strany. A pokud pojedete na silnici, která je jako tady zaspárovaná, trošku se propadá krajnice, tak je to jako kdybyste jeli na lodi, až se vám z toho skoro udělá mořská nemoc.
a jízda na komfortním podvozku je natolik uhoupaná, až to přestane být příjemný. Takže komfortní nastavení podvozku doporučuji přeskočit, ale můžete být v klidu, protože i ve sportovním nastavení je podvozek pořád dostatečně poddajný na to, aby se s ním dalo žít každý den a v režimu normal. Mně to přijde naprosto ideální kompromis. Tak jo, ale jsme v Kodiaku RS a jak se umí chovat jako Škoda sportovní? Asi jste si mohli všimnout ty zvláštní věci, co se stalo se zvukem. Auto začne z repráku a z výfuku vyluzovat tuhle tu zvláštní syntetickou věc. Ani se mi nechce říct zvuk, nevím přesně, co mi to má připomínat, jestli to má vzdáleně z nějakého důvodu připomínat pětiválec, což nevím, jaký má důvod u Škodovky, ale nelíbí se mi to, neznám nikoho, komu se to líbí a nevím, proč by tohle někdo v autě měl chtít. Co je ale dobrá zpráva, že se to dá kdykoliv vypnout, takže jestli jste fanda takovýhlech videoher, klidně si to zapněte, jestli ne, tak to vypněte. Ale Kodiak ve sportovním režimu celkově trošku zvážní, malinko se přidá hmotnost na řízení, reaguje ostřeji na plyn a podvozek přestane být taková houpačka a najednou je daleko víc koncentrovaný. Ale, jak jsme si říkali, nikdy to nepřechází do toho, aby to začalo být nepříjemný. A ve chvíli, kdybych si vypnul ten zvuk z repráčku, tak si umím představit, že bude mít Kodiak RS klidně non-stop zapnutý sportovní režim. Kodiak RS je na svoji hmotnost a rozměry až překvapivě neutrální a umí být rychlej, umí být hodně rychlej a úroveň gripu, kterou vyprodukuje i přesto, že jsme na zimních pneumatikách, je až překvapivě vysoká. Tak to za chviličku vypnem, abych vám... Oh, to ticho. Ještě do manuálu, do automatu. Abych vám byl ale úplně upřímnej, tak kolem sportování tohle to auto ani neprošlo. Ten důvod je prakticky stejný, jako co jsem říkal u RS-ový oktávky. To auto jakoby se neumělo rozhodnout, co přesně chce být. Jestli chce být univerzál na každý den, anebo jestli chce být aspoň trošku sportovní. Ono řízení i ve sportovním režimu má takhle kolem středu takovou malou mrtvou sedláckou vůli, ve které se neděje nic. A i když opustíte tu mrtvou zónu, tak ono nezačne být nějak progresivní, působí odpojeně od zbytku auta. A uměl bych se ho ve sportovní verzi představit taky přesnější a hlavně rychlejší. Ono potom to auto působí takovým trošku gumovým, ospalým a těžkopádným dojmem, protože máte pocit, že ono úplně není připravený vyslechnout všechny vaše povely. Stejně tak podvozek. Už jsme si to říkali několikrát, i ve sportovním režimu poskytuje vynikající komfort, ale chybí mu přesnost. On neustále působí takovým gumovým, těžkopádným dojmem a skoro to vypadá, jako kdyby podvozek ke zbytku auta byl přidělaný na gumových medvících a vždycky, když po něm něco chcete, tak než se to k němu dostane, než se teda rozhodne, že to něco udělá, tak to chviličku trvá a musíte si zvyknout na to, že RS-ovej Kodiak není nijak přehnaně aktivní v tom, aby okamžitě uposlechl vaše příkazy. Takže pokud před váma bude zatáčka, vy ho tam budete chtít hodit, tak vy zatočíte a auto ještě chviličku chce jet rovně, než se teda zežvejkne, nakloní, pokusí se zasednout a pak teprve ten oblouk začne vykružovat. Musíte být připravený na to, že mu musíte dát čas na to, aby zareagoval na vaše povely. Zkrátka, pokud se budeme bavit o sportovních vlastnostech Kodiaku RS, tak on prostě působí trošku ospale. Tohle to zkrátka není sportovní model. On sportovně vypadá, relativně, sportovně se jmenuje, ale je to asi jako kdybych já si dneska ráno místo kalhot vzal legíny od Adidasu a řekl, že jsem sportovní verze hrubice jenom kvůli tomu, že tak vypadám. Je to malinko škoda, protože to vypadá, jako kdyby Škodovka zkrátka úplně přesně nevěděla, co si s tím má počít. A já teď neříkám, že Kodiak RS by potřeboval o 100 koní víc. Toho výkonu je dost, to je úplně v pohodě. Jediný, co by potřeboval, tak přesnější, rychlejší řízení a malinko tuší uložení, ve kterém by se ta hmotnost tolik neprojevovala, na kterém by nebylo tolik znát, že se to auto tak moc žvejká a přemlouvá, když po něm chcete nějakou hbitější akci. Teď ale pozor, já vím, že jsem teďka zněl možná hodně kriticky a že z toho možná mohlo vyznít, že Kodiak RS je auto na prd, nebo že se mi nelíbí.
Ne, to vůbec není pravda. Já si nemyslím, že to je špatný auto, já si myslím, že to je vynikající auto. Tady je jenom problém v tom reálně si nastavit očekávání. Pokud chcete SUVčko, který se bude chovat sportovně, který bude agilní a který budete mít aspoň trošku pocit, že pod váma žije, tohle to není auto pro vás. Pokud ale chcete SUVčko, který bude především výkonný a bude obrovsky stabilní a prakticky za jakýkoliv situace bude schopný dosahovat rychlosti, o kterých se vůbec nemluví, tak Kodiaq RS dělá tuhle tu práci naprosto špičkově. Protože i přesto, že on vás úplně nevtáhne do děje a není z něj cítit, že by to byl vyloženě lehkonohý atlet, tak pořád nabízí velikánskou dávku jistoty. Podvozek dokáže držet auto v udaném směru až v překvapivě vysokých rychlostech a jen tak ho nenachytáte na švestkách. Pokud vám jde teda spíš o takovou tu svěžnější jízdu, kdy se bavíme, že jedete na takových těch 8 desetinek a prostě si užíváte jízdu, užíváte si rychlost, ale nechcete to úplně na krev, tak Kodiaq RS je naprosto vynikající auto a zároveň kvůli tomu nemusíte dělat žádný kompromisy v každodenní použitelnosti, v komfortu. Navíc to auto je naprosto perfektně odlučněný, takže když opravdu budete potřebovat do něj sednout a pospíchat co nejdál, tak tenhle ten uličník poslouží naprosto výborně. Dokonce auto nabízí i offroad režim a upřímně, nemyslím si, že moc majitelů bude Kodiaqa RS brát do terénu, ale je fajn vědět, že můžete, protože systém Haldex, který tady je, je velice spolehlivý, v dnešní době už funguje výborně a můžete se na to auto i spolehnout. On to samozřejmě se světlou výškou necelých 19 cm rozhodně není žádný offroad a díky dlouhému rozvoru si musíte zatraceně dobře dávat pozor, kudy jedete, abyste si nesedli na bříško. Ale rozhodně se nemusíte bát brát ho na nějaký polňačky nebo občas nějaký ten kopec přejet. Samozřejmě v terénu je znát, že to auto bylo stavěné spíš, aby fungovalo na silnice a ne, že by úplně působilo křehkým způsobem, ale je z něj cítit, že to není úplně ono. Pokud na to ale dojde a budete zrovna potřebovat překonat nějaký malinko náročnější úsek, tak se na něj určitě můžete spolehnout. Pojďme si to už nějak konečně shrnout. Na začátku jsem vám říkal, že Kodiaq je jakýsi zhmotnění všeho dobrýho i špatného, co na Škodovce je. Z těch dobrých vlastností. Tohle je prostě Škoda, tak, jaký máme rádi. A co pro mě znamená, když je auto Škoda? Že je to auto, který je příjemný, je to okamžitě použitelný, nemusíte se s ním učit, zkrátka do něj sednete a připadáte si, jako kdybyste se po letech sešli se skvělým kámošem na pivu. Hned si máte co říct, rozumíte si. Zároveň to auto naprosto perfektně funguje na každý den. Podvozek je vynikající, je to tichý, praktičnost je neuvěřitelná. Já vám říkám, že během toho týdne jsem si naprosto zamiloval to, jakým způsobem je tohle auto schopný zvládat takový ty denní nudné činnosti. Převíst, naložit, odvíst, zase naložit. Je to prostě vynikající rodinný auto. Zároveň si na nic nehraje, nijak nekřičí do světa, přesto vypadá dobře, vypadá důstojně, nikde neudělá ostudu. No a z těch horších vlastností je tady snad jako asi jenom jediná a to, že je to zase typická Škodovka a bojí se riskovat. Chce se zalíbit všem, snaží se dělat co nejvíc věcí najednou a ne vždycky to vyjde úplně na 100%. Přece jenom by se mi líbilo, kdyby se ve Škodovce malinko víc odvázali a ještě trošičku víc posunuli k tomu sportu, aby to logo RS dávalo trošku smysl a aby to nevypadalo spíš jenom jako výbavová linie. Když si tohle přehodíte v hlavě a přestanete očekávat nějaký super sporták nebo super ostrý SUVčko, tak získáte auto, který dobře vypadá, je super praktický, je super příjemný na každý den, má velice schopný podvozek, spoustu výkonu, byť je to teda vykoupený trošku s potřebou, ale jinak je to auto, který dělá prakticky všecko a za mě musím říct, že je to zatím nejlepší Škodovka, jakou jsem zkoušel. Neskoušel jsem teda zatím Superba ve Scoutu s nejsilnějším 2-litrovým benzínem, takže nebudu říkat, že to je nejlepší Škodovka na světě, ale upřímně fakt v lepší Škodovce jsem zatím neseděl. Není to úplně levný. V základu vás Kodiaq RS vyjde na 1,3 milionu. V auto, ve kterém sedíme dneska, se přibližuje 1,5 milionu. Což fakt není málo. Ale na druhou stranu, vy získáte auto, který prostě dělá úplně všecko. A byť jsou tady drobnosti, o kterých jsme se bavili, tak ani jedna z nich by mě nedokázala odradit od koupě. Nic tam není takovej ten
deal breaker. A úplně upřímně a na rovinu vám řeknu, že RS-ovýho Kodiaka bych si bez větších problémů uměl představit jako takovýto klasický auto na normální ježdění, který mi prostě slouží jako dopravní prostředek. Moc povedený auto, na kterým se hodně těžko hledá něco, co by bylo vyloženě blbě. Lidi, tohle z toho ode mě už dneska bude všecko. Já vám děkuju, že jste se na video podívali. Doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte mi dolů do komentářů napsat, jak se vám RS-ový Kodiak líbí. Jestli byste ho koupili, nebo jestli byste zvolili jinou motorizaci, a nebo jestli byste sáhli po něčem z konkurence a co by to bylo. Budu samozřejmě rád, když mi tady necháte like, komentář, odběr, však tenhle drill už znáte a my se uvidíme zase u dalšího videa. Tak zdar.